To, co tady vidíte za mnou, tak je náhrada dieselového agregátu, takže je to to samé, jako to, co jsme na to zvyklí jako vždycky používat. Nicméně akorát ten hlavní rozdíl je v tom, že není palivem nafta, ale je to vodík. A jediná emise z tohohle je voda, která nám neudestilovaná voda, která z toho vytéká a vlhký vzduch. Takže to je ten hlavní jako princip, to, co je. Výhody toho zařízení jsou tichost, která jako si to jen tak jako ševelí a teď to máme za sebou v provozu a napájíme stage a ta hluková emise je jako minimální. Ono si to žije svým životem, ono vlastně si to měří spotřebu a samo to reaguje a je to plně autonomní řešení, který je schopný zásoba bez jakéhokoliv jako potřeba obsluhy.